Takže ahoj, zvedím se já, Elinka Sandomenika, a dneska jsme do dalšího vlogu, je to den číslo 3 a my teď jedeme pryč, tady se náma za chvíli vidím. Takže lidi, za prvý mám mikinu, protože tady je docela zima, za druhý, já jsem zapomněla natočit to, jak jedeme v autě, jakože tam, asi doufám, že vám to moc nevadí, takže jenom tohle jsem chtěla říct. Takže už jsme dorazili do Bečova nad Teplou a jsme tady v nějakém hradě, nebo zamku, já nevím, co to tady je. Zámek a hra, Elinko, ty jako ty máš paměť, jak... Takže lidi, my jsme teď přešli do botanické zahrady, jsou tady kytky a tak no. A mě hrozně bolejí ramena, jak furt nosím tyhle dvě věci. A je to hrozný. Tady je nějaký výstroje v datech a nějaký děkujeme. Nějaká historie v datech. Asi tady jsou hodně velký datly. To nevím, co mělo znamenat. Mám prostě historii. Nic moc zajímavého. A tady, co je tady novýho. Takže tohle je tady novýho lidi, jo. To je hodně zajímavý. Tady máme zablutítky. A čmelák tam je. A další títka. Takže já se tam za chvíli vrátím. Odešli z té botanické zahrady, teď tady sedíme na obrubníku a hledáme někde, kde bychom se mohli najíst. A už musíme jít do auta, protože nám vypršel čas parkování. A budeme se teda najíst. A pak pojedeme ještě někam. Jsem zapomněla, kam, že to pojedeme. Čedičové varhany. Čedičové varhany, tak tam pojedeme potom. Takže my jsme teď přijeli do těch varhany uhlinek a teď jsme zrovna vylezli z auta, nikdo tady není, což je super a jdeme tam. Tak jo, takže jsme sem už přišli, je to hrozně božský. Takže my už jedeme autem zase zpátky do penzionu a za chvíli tam budeme. Takže jenom jsem vám chtěla říct, že jsem zapomněla na konec videa. Tak prostě nevím, nějak jsem to úplně zapomněla. Takže vám jenom řeknu, doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud dejte like, po případě i odběr a uvidíme se u dalšího videa příště. Takže ahoj!